Asi jste už slyšeli takovou tragikomickou věc, nebo teda takhle, toto je smutná věc. Deutsche Bank propouští 18 tisíc svých zaměstnanců napříč celým světem, což není samozřejmě dobrá zpráva, nejen pro svět finanční, ale věřte nebo nevěřte, tohle to se dotkne každého z nás svým způsobem. Nicméně, teď k té tragikomické zprávě, nebo spíš omylu, čili novinářské kachně. Novináři o tom chtěli psát, protože samozřejmě Londýna se to taky týká. Přes 3200 těchto pracovních míst celého světa se totiž týká Londýna, což je docela dost a ve spojitosti s Brexitem to bude ještě taky trošičku dada. Tedy tyto lidi propouští a tisk zaznamenal, že manažeři vrcholní, kteří tedy nebyli propuštěni, si v tomto čase a zrovna ještě navíc v ten den, kdy teda vyhodili nebo respektive oznámili, že budou takhle propouštět toto enormní číslo, tak si dovolili to, že si objednali manažeři právě té, nebo vrcholní manažeři této banky tady v Londýně obleky. A to velmi drahé obleky, jeden oblek za 1500 liber. Jsou to obleky, které se pak upravují jako ještě na míru. Tak ano. Takže a objednali si tedy ty krejčí nebo od té firmy, ty, co upravují, aby to opravdu bylo tip-top, tak si objednali do kanceláře. Takže novináři udělali fotky a napsalo se kolem toho, jak jsou teda ty manažeři prostě hrozný. A k tomu se pak ale vlastně dala fotka manažerů, kteří si nesou v rukách své věci a zároveň ještě i jako tedy ty obleky drahé a vycházejí z té banky. A napsalo se, že to tedy jsou oni a že je za to, že tohle to udělali, tak je propustila Deutsche Bank. No ovšem, ten vtip byl v tom, prosím vás, že to nebyli ti manažeři té banky, ale byli to právě ti krejčí, kteří šli brát míru těm manažerům. Takže oni vyfotili ty zaměstnance, toho krejčovství a napsali, že to jsou jako propuštění manažeři, vysoký manažeři Deutsche Bank za to, že si objednali, že byli propuštěni za to, že si objednali ty obleky. Takže to byla taková jako tragikomická zpráva tady, která se tady takto udála. Tak to jsem si řekla, že možná vás to potěší, i když to vlastně není moc dobrá zpráva to zatím. Protože to taky znamená, že se něco velkého už připravuje v ekonomice. A to nikdy není moc dobrý. A zvlášť, když banka propouští, to znamená, že se připravuje na horší časy. Tak jo, držme si palce, klobouky, nejen kvůli Brexitu, ale kvůli všemu. A nezapomeňme, že Deutsche Bank, i kdyby se nás netýkala, tak většina nebo velká část naší české ekonomiky je závislá na Německu, což není vůbec dobrý. A tahle zpráva exkluzivně by právě měla děsit dost lidí u nás. Já vás nechci děsit, ale víte co? Proto vám říkám ten vtip s těma oblekama, abych to trošku odlehčila. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.